Vážení diváci, máme tady po letech doktora Jana Votavu, což je vlastně český filozof, ale z Brna, který podle mě teda patří mezi nejlepší české filozofy. Za mě, podle mého subjektivního prostě měřítka je nejlepší. A to je celkem jedno. Teď teda pojďme, Honzo, z čeho máš doktorát? A kde ho máš, ten velký doktorát? Jo, filozofie v Brně, Masarykova univerzita, čistá filozofie. Jaké bylo téma? Jo, trošku zvláštní téma. Možná trochu, když půjdeš blíž, že aby diváci líp... Trošku jo. Zvláštní téma, paranormální jevy. Možná pošoupnout to křeslo? Jo. Takhle, jo, ještě. Jo, a teď si klidně můžeš opřít. Jo? Jo, takže paranormální jevy... Jo, myslím, že problém paranormálních jevů, nebo něco takového, jsem to pojmenoval. A v jakém smyslu? Mě zajímalo, jestli na tom něco je, nebo ne. Protože jsem měl trošku podezření, že to není úplně tak jasná otázka, jako by třeba Český klub skeptiků Sisyfos chtěl tvrdit. A tak jsem to chtěl prozkoumat do detailu, což jsem udělal v té práci. No. A k čemu jsi dospěl? Asi jsem si potvrdil ten názor, že dobré argumenty existují i na té straně, která tvrdí, že některé jevy by mohly existovat. Třeba telepatie. Že třeba někteří vědci dělají tu práci docela seriózně a mají nějaké experimentální výsledky. Samozřejmě tam problém s replikovatelností, ale to, že je problém s replikovatelností, ještě úplně automaticky neznamená, že ty experimenty jsou špatné, nebo že nic nezachycují. Tam je vždycky otázka, jestli ty jevy jsou nějakým způsobem obtížně zachytitelné, anebo ta špatná replikovatelnost je známka toho, že prostě nejsou. Ano. Například třeba když se zkoumá efekt placebo, což je něco, u čeho se nepochybuje, že to existuje, tak taky ty experimenty jsou těžko replikovatelné. Asi proto, že je to zkoumání něčeho, co souvisí s lidskou psychologií a čím se pohybujeme dál od nějaké fyziky a úplně jednoduchých nějakých základních experimentů, když bych to úplně zjednodušil, tak vezmu něco a nechám to spadnout na zem a pokaždé to znovu spadne na zem. Mm-hmm. Takže takový primitivní experimenty mají 100% replikovatelnost a čím více pohybujeme k nějakým složitějším systémům, tak se nám to daří hůř a hůř spolehlivě replikovat. Mm-hmm. Třeba když nějací vědci chtějí udělat něco, co se podařilo v jiné laboratoři, tak třeba se o to pokouší hodně dlouho, než si jim to povede. Mm-hmm. A to je třeba nějaký příklad, to dělal nějaký sociolog, zkoumal, jak probíhal výzkum laserů, když to ještě lidi uměli dělat. A první laboratoře to začínali umět a někomu se to podařilo a ty další z toho byli večerní, tak to chtěli taky udělat. A hrozně dlouho jim trvalo, než se jim to povedlo a třeba si zvali ty vědce z těch cích laboratoří, aby jim to tam teda udělali, i když měli třeba detailní popis, co se tam má správně dělat, aby to fungovalo. A třeba v této konkrétní situaci nikoho nenapadlo zrovna říct, že co se tam stalo, bylo, že jsme nereplikovali ten výzkum. Jako tak nějak bylo zřejmé, že opravdu ten laser existuje a že se tam stalo v té cizí laboratoři. A jde pouze toto zreplikovat. No, a pak jsou zase opačné experimenty, kdy někdo něco udělá, třeba psychologii, a zní to strašně sentečně, že to je skvělý objev, a už třeba lidi mají podezření, že to nepůjde zreplikovat, a proto třeba fakt nejde, a je to znamení toho, že to byl nějaký bullshit nebo něco takového, ten výsledek. Takže parapsychologie pořád mám v té škatulce, že není jasný, kde přesně to je. Jak je ta replikační krize v neurovědách taky byla hodně. Tam se ukázalo, že ta funkční magnetická rezonance, tam se s tím dělali nějaký čachry, machry. A potom to bylo hodně právě v psychologii.
tak je stejně velká replikační krize v parapsychologii? Jo, ale v té parapsychologii ta replikační krize byla ještě předtím, než se o ní mluvilo v těch normálních vědách. Protože parapsychologové vlastně neustále od data vzniku té vědy, ať už to bylo kdykoliv, tak byli ostřelováni tou námitkou, že jejich experimenty se nereplikují. Ať to zreplikují teda spolehlivě, takže oni to řešili celou dobu. Mm-hmm. A i proto vlastně některé postupy, které se nedělaly v dalších vědách, tak tam se už třeba zkoušeli. Oni vlastně byli nuceni tou kritikou být progresivnější než ostatní vědy. Jo. Ale tím nechci říct, že by byli tak vpředu, že by nebylo nic, co by se dalo tomu vytnout metodologicky. Jo. No. Ty jsi vlastně dělal doktorskou práci přímo na jako metodologii té parapsychologie, že jo? Bylo tam to hodně, ta metodologie, protože to se nabízí, no, když člověk se chce vyznat v těch argumentech, jestli ty experimenty něco prokazují nebo ne, tak do té metodologie musí hodně zaplotnout. Ty jsi to vlastně dělal, pokud se nepletu, u Marka Pichy, který by se řadil spíš mezi ty skeptiky, ne? Ano, řekl bych, že ano, ale určitě nebyl žádný militantní člen klubu skeptiků Sisyfos. A ta práce víceméně teda vychází, že ty jevy dost dobře možná existují. Jo. Akorát problém je, že jako si v dnešní době nemyslím, že je to téma, který by nutně potřebovalo teď řešit. Takovou poznámku pod čarou. Jsem si psal s Leošem Kyšou kdysi v té době, což byl tehdy dokonce předseda klubu skeptiků. Pak se ukázalo, že kromě toho ještě je to sci-fi autor Franta Kotleta, nebo jak se jmenuje, bestselleru. A evidentně se víc věnoval tomu psaní, než práci na těchto věcech, protože si se to jako vehementně odsuzoval. A když jsem mu řekl o Ganzfeld experimentu, což je klíčová věc, tak o tom nevěděl ani zbla. Ani ten název neznal. Jako. Oni ti skeptikové bohužel často dělají to, že si vezmou na mušku nějaký jednoduchý terč, nějakou kartářku, která jako je prostě pofidérní a bude třeba podvodnice nebo něco takového. Nebo jiný třeba experimenty, které ale nejsou úplně ty top, protože ty metodologicky nejvíc top už není tak jednoduchý kritizovat. Mm-hmm. A začne se to trošku komplikovat. A tedy ti skeptikové to potřebují mít jako jasně skritizovatelné. Mm-hmm. Že tam cílem spíš je lidi poučit, že to neexistuje. Což se obávám, že nejsme v té situaci, že bychom tohle mohli úplně jednoduše dělat. Třeba když to hnutí skeptiků vzniklo v USA, ano, tak tam bylo několik zakládajících členů a jeden z několika málo těchto zakládajících členů byl Marcello Truzzi, což byl člověk, který to slovo skepticismus tam chápal trošku malinko jinak než ti ostatní, že to opravdu bral jako ten kritický přístup k tomu. Mm-hmm. A tak vlastně jako bral ty jednotlivé claimy, ty tvrzení těch zastánců a teďka je chtěl jako podrobovat té analýze a přezkoumávání a tak. A neměl teda ten primární cíl jako automaticky to odsoudit, ale spíš kriticky rozkoumat. A jako zrovna z tohohle skeptika se pak časem stál v podstatě zastánce existence těch parapsychologických jevů. Tím zase jako nechci říct, že aby to nevyznělo nějak nevyváženě. Jo? Je třeba osoba, která se jmenuje Susan Blackmore, která byla parapsycholožka a pak jako přišla vlastně s kritikou parapsychologie, což byl do té doby její obor, takže vlastně kritika dovnitř. A vystoupila z toho a stala se
přední skeptičkou. Ano. A pojďme trochu k tomu tvému životnímu příběhu. Ty teda původně jako dítě jsi byl přirozený katolík? V podstatě jo. No protože jsem se narodil do katolické rodiny, byl jsem tam vychovávaný a asi bylo důležité, že mám v sobě nějaký ten cit pro ideje. A ten, když se ve mně nějak rozvinul v nějakém tom věku, tak jsem jako na tuto teda ideologii, teďka to jako nechci říkat jak pejorativně, jako ideologie je prostě všechno, jakýkoliv myšlenkový systém, který člověk má v hlavě. Teď to myslím takhle široce. Jo. Takže jsem do tohohle jako najel a jako pro člověka, pro kterého jsou důležité ideje, tak to pro mě bylo důležité. Co dost. Ano. A to znamená, začal jsi o tom přemýšlet. Mm-hmm. O těch argumentech, jestli Bůh je nebo ne. A napadla ti jakoby možnost, že Bůh neexistuje? Třeba v kolika letech tě to tak napadlo? No, já mám takovou vzpomínku, jak jsem v kostele a jako, říkám si, mám takovou prostě pochybnost, která mě jako trošku trápí, že se to tak třeba není. A já si myslím, že to jsem mohl být docela ještě malej, já nevím. Já mám trošku podezření, že jsem tyhle myšlenky měl jako nějak před tou pubertou a pak v pubertě mě to opustilo trošku a pak po pubertě v tom už dospívání nějakým, tak mě to zase, tak to ke mně zase přišlo. Já nevím, jestli jsem někde náhodou v psychologii nezahlídl na nějakou tezi, že ta puberta je trošinku malinko v tomhle tom takový sešup, tak jsem si to zapamatoval, že jestli to u mě nebylo podobně, jo. Ale každopádně třeba možná, já nevím, teďka střelím, jo, třeba jestli to mohlo být, já nevím. Ve 12, 13 jsem měl takovou tu pochybnost a tehdy jsem to v podstatě zahnal a něčím, co jsem později zjistil, že je v podstatě varianta Pascalovy sázky, takovou tou myšlenkou, OK, ale pokud to tak je, tak je to velká věc a má cenu na to vsadit, i když nevíme. A bohužel podle mě jedna z obrovských chyb, který jsem v životě udělal, byla ta, že jsem na tohle tu úvahu zapomněl. Že já jsem tuhle tu úvahu už jako dost brzo použil, abych tu pochybnost jako odpálkoval. A pak to, poté, co jsem to odpálkoval zase, tak jsem na to zapomněl. Kolikrát jsi to takhle použil poprvé? Tak já fakt nevím, no. Ale můj tip je ten, že to mohlo být třeba kolem těch 12-13. Jako to je můj prostě nějaký odhad, ale nevím. Pak jsem to zapomněl teda? No. A tohle vlastně, no. Tohle vlastně není ten můj standardní způsob toho, jak jsem ten svůj příběh někdy říkal. Protože to není tak hladký. Jako když jako řeknu o něčem, že jsem to měl, tu úvahu, pak jsem to zapomněl, tak to je trošku taková ta diskontinuita. Jo? To není takový ten elegantní příběh, kdy jakoby se postupuje od jednoho objevu k dalšímu. A zase je to víc pravdivý. A tahle ta verze je víc pravdivá. No? A je méně příběhová, ale je víc pravdivá. Ale zase na druhou stranu, podle mě, možná nakonec ty příběhy by se měly dál hodně o tom, jaký člověk udělal omily. Protože ano. To je takový lidský, no. A je to takový poprovský. Jo, ano, poprovský. Pokrok ve smyslu, jaký další nepravdy jsme schopni odhalit, že jsme zastávali. No a tak teda ty jsi na to zapomněl. A jak jsi myslel sešup, jakože ta puberta, že sešup jakoby v té víře většinou? Že mě ty abstraktnější ideje nějak nezajímaly zrovna. No, to jsem měl taky. To tam jsou ty hormonální vlastně, tam je ty sexuální vlastně motivy. Jo, já teda, no, si pamatuju hlavně, že jsem řešil sport a... Taky souvisí vlastně s testosteronem.
Sport je taky vlastně něco dravýho trošku. A jaký sport jako fotbal? Fotbal, kolo. Jo. No, jakože byla pořád pravda, že jsem o ně četl, ale nebylo to, myslím, čtení nějaké jako super intelektuální. Jasně. Prostě jsem hltal nějaký ty příběhy, jako typu nějaký dobrodružní knížky a podobně. Mm-hmm. A to jsi teda věřil v Boha? To jsem věřil, ale nebylo to tak úplně jako silný, ve smyslu, že bych to jak intenzivně prožíval. Jo. Jako úplně nezajímavý, trapný období. A potom teda přišla nějaká změna. Co to bylo? To je totiž zvláštní, že u mě ty změny byly často takové relativně rychlé. A já jsem tehdy měl takovou zvláštní náladu, která vygradovala takový spirituální zážitek. Neříkám, že úplně nějaký megasilný, ale bylo to pro mě docela, v tu dobu to pro mě bylo docela dost velká věc. Mm-hmm. A byl to zároveň jasný signál, že se mám víc zajímat o ty ideje a o to náboženství. Ano. A od té doby jsem to začal řešit intenzivně a věděl jsem, že jo, že tohle je to podstatný. Jo. Což si myslím, že vlastně byl krok jako správným směrem, protože stav, ve kterém člověk jako ignoruje myšlenky, mm-hmm, jenom zajímá nějaký povrchní zábavy, ano, tak nepovažuji za jak zvlášť dobrý. Pravil filozof Jan Votava. A kdy teda byla ta změna? Jakože teda se zajímá o sport a najednou se začal zjíst přemýšlet, jo, teda? No, jako ono to ještě bylo spojené s jedním táborem, mm-hmm, se skautským, což asi nebyla náhoda, protože to prostředí možná jako vybízí k nějakému víc jako niternějšímu prožívání. Je člověk nějak daný ven z jeho obvyklých jako režimů a je to takové trošku romantické prostředí. Takže ty nálady a nějaké spirituální prožitky tam můžou vznikat třeba spíš. No. Mm-hmm. Tam si potkal Marka Orkováchu. Jo, ty si to pamatuješ, že to je vlastně spojený s... Vy jste spolu kopali latrínu. Jo. Jo, ale já jsem se s ním nějak extra neznal, ale je pravda, že zvlášť u nás v Brně na Biskupské gymnáziu, kam jsem tehdy chodil, tak měl takovou docela hodně dobrou pověst, aurelu takového zajímavého člověka. A někdo by možná řekl až jako mystika, ale to by možná řekl nějací fanoušci. Já bych to tak úplně nehrotil, ale každopádně vím, že Orko pro ně byl jeden z nejzajímavějších lidí, který jsem znal v té době. Dobře. A kdy jsi teda začal, pak teda přišel nějaký pád té víry, ne? Jak to bylo? Jo. Já jsem chtěl tu víru šířit. Řečeno jednoduše. Evangelizovat. Jo. Ne nějak úplně super systematicky, ale jako bylo mi jasný, že to je důležitá věc a že je důležitý, aby lidi věděli, jo, že to tak je. Mm-hmm. Takže jsem byl člověk, o kterém si vědělo, že věří a o kterém si vědělo, že to je schopen hájit. A v téhle pozici jsem chtěl mít ty argumenty co nejlíp vyprecizovaný. Jo. A i co nejvíc ujasnění sám pro sebe. Tak jsem si řekl, jo, pustím se do té práce, to zpřesňování těch argumentů. Mm-hmm. Tak jsem to v hlavě nějak spořádával. A prostě v jednu chvilku
ten můj mozek byl dotlačený do toho, aby pochopil, že ty argumenty nejsou tak dobře navazující a neprůstřelný, jak jsem si to představoval. A já jsem proto tu víru ztratil. A zase to zajímavé, že to u mě bylo v podstatě ze sekundy na sekundu, což přispělo k tomu, že ten zážitek byl zase pro mě hodně zajímavý, emočně. Ale možná to není až tak důležitá věc, že to bylo emočně zajímavý. Možná důležitý na tom vlastně je něco nudnějšího, a to, že když se člověk donutí poskládat si argumenty, co má v hlavě líp, takže ho to přivede k nějakému posunu dopředu. To je vlastně to, co pro mě by měla dělat filozofie. Taková ta jako správná filozofie. Jo. A jako pečlivě si uspořádat, proč si myslet to či ono. A při tom uspořádávání člověk narazí na to, že tohle je potřeba zpřesnit, tady je mezera, tady je potřeba něco doplnit, tohle je potřeba revidovat. A když se to ještě aplikuje na důležité věci, tak pak opravdu může jít hodně a i o takový vzrušující zážitosti, jako že člověk ztratí jako půdu pod nohama. Mm-hmm. Protože něco, co byl vlastně můj svět v tu dobu, co byl základní pilíř, na kterým jsem stavěl, tak najednou jsem se teda vyhodnotil nějak, že bylo vyhodnoceno v mém mozku, že to není to, co se zdálo být, že to není ta pevná podložka. A mě nějak prostě bylo najednou jasný, jak jsem tam tehdy seděl v tom křesle, že už teda vlastně nevěřím. Že to, jak jsem si představoval, že je to podložený, takže to tak vlastně není. No, když to říkám takhle zpětně, tak to zní hodně zvláštně, no. Že to bylo takhle jakoby z osmdesátky na nulu, jo? Jako, když bych to bral jako 100 maximální víra. Ty jsi měl 80? Já jsem jakoby si říkal asi něco, nebo měl jsem tam asi nějaký takový myšlenky typu nelze to tak dobře uspořádat, je to těžší, než jsem si myslel, ta práce. Ale furt jsem byl v tom režimu, jo, akorát prostě je potřeba se na to podívat detailněji a víc si to uspořádat, aby to zaklaplo, jo. Ale to detailnější uspořádávání prostě, tak se ukázalo, že se to bortí, že to nejde jenom líp uspořádat, aby to, ty důkazy byly jasný, ale spíš se ukázalo, že to nejsou ty důkazy, které jsem si myslel, že tam jsou, no. A co se tam bortilo, jako celkově, nebo nějaký konkrétní velký trhliny tam byly? Tak, já už to teďka nedokážu asi úplně říct tak dobře, jak jsem to přesně měl v té hlavě, ale jako vím, že jedna část toho, o čem jsem přemýšlel, byl takový ten tradiční argument jako z kauzality, to znamená, je tady nějaká ta první příčina, která je nutná k tomu, aby se vysvětlilo, že vůbec věci jsou. Mm-hmm. No a jo, musím jako říct, že už teďka bych asi nedokázal přesně separovat to, co jsem měl v hlavě tehdy, od toho, jak o tom přemýšlím teďka. Ano. Jo, ten argument samozřejmě jakoby nějak se o něm dá uvažovat, ale jako dneska spíš bych to řekl tak, že se možná dá nějak usuzovat na nějakou příčinu, ale je hodně velká mezera od téhle příčiny k nějakým konkrétním náboženstvím, které by chtěly být zdůvodněny tímhle způsobem. No. Jasně, jo. Že možná by ta první příčina byla, ale vůbec to nedokazuje nějakého osobního, než kvůli dokonce třeba křesťanského boha. Řekněme, no. Dobře. A ty jsi tam prožil takovej mezní zážitek, jak tomu by řekl Karel Jaspers. Mezní zkušenost, že jsi vlastně tam seděl 15 minut na gauči jako pecka. Jo, no, to bylo zvláštní. To bylo nějaký stav. Tak jsem si možná představoval nějakou větší depresi,
když jsem jako nic podobného předtím nezažil, v podstatě jsem jako postrádal impuls pro cokoliv, impuls pro to, abych se tak pohnul a abych něco dělal. Jenom jsem měl jako v hlavě takový jaký dutý vědomí, že jako dohájet, teď prostě to je pryč, je prázdno. Možná tam byla myšlenka, jako co teď, ale jako bez jakékoliv reakce, protože jako můj mozek jako postrádal jako odpověď na to, co teď. Jako, protože tam nebyly ty záchytné body, od kterých by se to dalo nějak stavět. Mm-hmm. Takže jsem vlastně, jak jsem tam seděl na té pohovce, tak jsem vlastně nevěděl, co bude dál, protože nebyly žádný impulzy, které by to říkali. A asi jsem nějak měl nějakou tendenci, aby něco bylo. A, no a v té chvilce prostě nebylo vlastně co. Ano. A jak se z toho dostal zven? No. Mě tehdy ten můj mozek asi nějak jako z hloubi a asi šrotoval jako, tak se to představuju já teďka, že jako pracovalo to v hloubce, že jo, a na úrovni toho mého vědomí bylo to prázdno, ale že to tam šrotovalo. Ano. A výsledek byl ten, že já jsem si nějak řekl, že jsem to dlouho nevyprávěl, takže už to docela matný, ale že vlastně je hezký zemřít. Že smrt je vlastně hezká věc. A nějakým zvláštním způsobem tahle ta myšlenka by psychologicky byla úlevná a jako nevím vlastně přesně, jak to vysvětlit, že? Zní to jako podivně. Jako, že zrovna tahle myšlenka jako doprovázela to, že jsem se nějak jako zmobilizoval a znovu jsem jako potom jako by vstál a šel jsem něco zase normálně dělat. Ještě vím, že jsem tam měl takovou formulaci typu, nebo vím, takhle, nemůžu říct vím, jo, protože bohužel lidská paměť je nedokonalá a tyhle ty příběhy mají vždycky velký riziko, že člověk si to tam nějak později upraví a domyslí. Ale já jsem si to teda kdysi sepsal, takže nějaký záchytný body jsem si udělal, ale to je dost nejistý. No. Každopádně, myslím si, že jsem si říkal tu myšlenku v nějaké formulaci typu vlastně pohoda, jenom si tady odžiju nějakých těch pár let a bude jakoby konec. Jo. Jakoby to, že vlastně v tom vlastně takhle zpětně, že tomu uvažuju zpětně, tak v tom bylo něco typu je to jedno. To je taková jako teze slovitá, kterou jsem řešil hodně, když jsem třeba později četl Anthonyho Demela, jako nějakého myslitele inspirovaného buddhismem. Ano. A on to byl zvaný křesťan. Ano. A že vlastně tahleta věta může přinášet nějakou úlevu lidem. A tak já mám pocit, že to je trošku vysvětlení, proč jako myšlenka na smrt jako paradoxně byla pro mě v tu chvíli pozbuzující. Já jsem prostě si asi řekl, jako nevadí, že jsem ztratil něco důležitého, protože stejně tady bude jen chvilku, že jo. Takže se to nemusí řešit. Mm-hmm. Takže takhle se uklidnil. A následně bylo co? No, tahle myšlenka je taková dost chabá filozoficky. Tak já jsem vlastně docela přirozeně se nalodil na myšlenkový směr, který se asi můžu pojmenovat jako hedonismus. A do dneska si myslím, že
To v rámci možností byla docela dobrá intuitivní volba, protože já už myslím, že už v tom historickém období jsem jako správně tušil, že co týče hodnoty, tak pozitivní prožívání, jako radost, štěstí a naopak to absence negativního prožívání je to, v čem je vlastně ta hodnota, jo, když se budu opakovat. Ano. A akorát předtím jsem si to umisťoval, tu ultimátní hodnotu, to ultimátní štěstí do toho posmrtného života. A teď teda vlastně se to jednoduše jenom sneslo na zem. Mm-hmm. Což je jako logicky a mohl jsem tu úvahu klidně udělat vlastně dřív, že jo? Místo toho, abych to obcházel myšlenkama na nějakou smrt. Asi to můj mozek potřeboval udělat takhle, no. Mm-hmm. Takže já jsem potom docela pečlivě a podrobně rozpracovával to myšlení ale hedonismus, no. To byla docela významná část mého života. Jsi zvedla hedonistický deník a tam si tedy ale Honzo dospěl k tomu, že teda trpíme, ale neměla jsi tam ještě, že trpíme až tolik, jak jsi zjistil později, ne? Jo, no. My vlastně teďka s tebou vlastně říkáme oba, že to utrpení převažuje nad tím příjemným prožíváním. A to jsem tehdy takhle výrazem neměl, to by bylo dost taky jako problém, že jo, pro hedonistický názor, životní styl. Ano. Já jsem žil přesvědčení, že jsem výjimečně spokojený člověk. A do téhleté konstelace jsem si začal psát deník, já jsem zaznamenával svoje nálady. Ano. Během té a svoje odhady příčin, nebo odhady, jako někdy to bylo jasnější ty příčiny, někdy míň. A proč mám takovou náladu zrovna a ne jinou. A ten účel byl jasný, že jo? Ten účel byl ten, abych lépe rozpoznával, co u mě působí to dobré prožívání, a naopak to špatné, mm-hmm. a tím jako upravoval to, co dělám. Ano. A já jsem teďka zjistil, že když se člověk podívá ten deník a když to takhle píše, takže ty negativní nálady a jejich intenzity nebezpečně konkurují těm pozitivním náladám a jejich intenzitám. To se týče jakoby dalky trvání a závažnosti. No, no. Takže jsem najednou tam vyvzdala ta otázka do prčíc. Mm-hmm. Není to náhodou tak, že třeba v celkově jsem vlastně v mínusu, což jako byla tehdy docela jako bomba, že jo? No. Aspoň teda, jo, když člověk představí, že někdo má ten hedonistický životní názor a teďka by mu vyšlo, že je v mínusu, tak to je problém. To jo. A já jsem tehdy to teda uzavřel, takže já tak asi budu trochu v plusu, jo. A asi hodně lidí, který zná, bude v mínusu. Tak jsem to takhle trošku odpálkoval. A teďka zpětně si myslím, že jednak to možná bylo asi trošku wishful thinking, mm-hmm. a jednak jsem neměl ještě tu správnou metodu, jak to správně zjišťovat, protože ty časové kusy, které jsem zkoumal v tom deníku, tak byly třeba dlouhý třeba několik hodin. Mm-hmm. A to je sice pořád lepší, než když člověk nějak intuitivně zhodnotí, jak jsem měl v posledním roce. Ano. Jo, tak je to přesnější. A díky tomu zpřesnění, že jsem šel jakoby na menší časové jednotky, mm-hmm. tak jsem si zpřesnil tu představu od toho, že ne, že jsem výjimečně šťastný, ale že vlastně hodně trpím a že teda je nejasný, jestli co převažuje, ale že se možná převažuje to plusko. Ano. No, tak tahle metoda pořád byla podle mě neúplná, no. Že se měl jít ještě ke kratším časovým jednotkám, než jsou hodiny. Až k vteřinám. Třeba k vteřinám, no. Dokonce
tam došla k tomu prožitkovému a tomu, což je pětina nebo šestina fyzikální vteřiny. A pak i neurovědci ukazovali, že to je těch 200-300 milisekund, kdy vlastně jsme, je tam ta možnost, aby ty synchronizované neuronové sítě se dostaly do vědomí. Že potřeba alespoň těch 200 nebo 300 milisekund, což by přesně sedělo, protože 200 milisekund je pětina vteřiny. Si dobře odhadlo, že to je ta pětina, maximálně šestina vteřiny, jako prožitkový atom. Jako to minimum, co jsme schopni vlastně v tom čase od sebe rozlišit. Jo, no, ale zároveň tady u těchto odhadů jako vždycky mám pocit, že je potřeba dodat, že to, že jsou tam čísla, neznamená, že se to dělá nárok na nějakou super přesnost. Exaktnost. To je vlastně jenom to, že člověk se si položí otázku, která je složitá, ano, a prostě si troufne na základě svého odhadu jako říct, jak typuje, že to teda je. Ano. Což pro mě je lepší, než neříct nic. Jo. Jo, aby nevzniklo nedorozumění, že tím, že jakoby se nebojíme dávat taky číselní odhady, takže si nárokujeme nějakou vědeckou exaktnost. Jo. Mhm. Na druhou stranu ve vědě často mezi fyzikalisty je velký odpor k introspekci, ale i tam, kde k introspekci odpor není tak velký, tak prostě platí to, že introspekce se v podstatě nerozvíjí. Že jediný, kdo to rozvíjel, byl Francesco Varela, ten umřel na rakovinu. Ten rozvíjel takzvanou neurofenomenologii. A potom ten Dan Zahavy a nějací američtí fenomenologové, který navazují na Maurice Merleau-Pontyho a spojují to s neurologií a hlavně teda s neurovědama. Ale to jsou nějaký izolovaný jako ostrůvky a jinak se ta introspekce v podstatě nerozvíjí. A to je velký problém, protože žádná jiná metoda nemůže bezprostředně poznávat prožitky než introspekce. Tak otázka je, co bychom chtěli, pokud by byl cíl, řekněme, ten hedonistický a rozvíjet kvalitu prožívání lidí, mm-hmm, tak by bylo napováženou, že se ta introspekce nepoužívá, protože to není tak, že by nějaké jiné části vědy, jenom čistě samotná neurověda, bez toho, ať by se využívaly ty výpovědi těch subjektů, že by mohla nějak jako to rozčísnout sama, kdy je vlastně větší spokojenost a kdy menší. Takže vzhledem k tomuhle cíli zlepšování kvality života lidí, tak je to zvláštní, že se to nerozvíjí. Takže to možná svědčí o tom, že ta věda v podstatě tenhle cíl nemá do značné míry, že má jinačí mechanismy, který má postupuje vpřed. On se to trochu rozvíjí v té pozitivní psychologii, že jo? Trošičku. Se dělají dotazníky a výpovědi, ten takzvaně kvalitativní výzkum. Jo, to je pravda. Akorát to, co se to tam opírá, jsou vlastně výpovědi lidí, kteří jsou běžní lidi, jakože se nesnaží pečlivě zkoumat to, co mají vevnitř. Ano. Takže proto mě vlastně přijde, že to k tomu slovu introspekce úplně nepasuje ani. Je to vlastně jako kdybych tady oslovil babičku na ulici a zeptal se jí, jestli teďka zrovna cítí smutek nebo radost. Tak jo, to je pravda, vlastně, že něco takového dělal třeba Daniel Kahneman. Jako rozsáhlý výzkumy, kdy třeba jeden posílal SMSky a ano, oni měli jako odpovídat, jak se aktuálně zrovna cítí. A nebyl tam ten fenomenologicky vycvičený subjekt. Jo, ale jako je pravda, že to je krok tím směrem docela jako výrazný, no. A teda Honzo, proč jsi vlastně teda rozhodl pro ten hedonismus? To bylo, ty jsi teda odstoupil z racionality, z rozumu v té době?
Ne, to mně přišlo, že je jako nejrozumnější cíl. Že vlastně, když člověk chce objevit, co je správná hodnota, kterou usilovat, ano. Takže to vede k tomu, že zjistí, že právě ten vlastní prožitek spokojenosti nebo naopak absence toho, že trpí, takže to je to místo, kde můžu přímo bezprostředně jako nazírat, když použiju nějaký fenomenologický termín, přítomnost hodnoty. Podle mě to naprosto plynule navazuje na něco, o co se filozofie snažila tak hodně velkou část své existence, a to je najít nějaký co nejjistější věci, o kterých se odrazit. A ona pro ně v podstatě nalezala tohle, teďka nemyslím přímo ty emoce, ale bezprostřední prožitky. To znamená to, co máme přímo v přítomnosti ve vědomí, ano. Že to je něco, co je jistější než ty další věci. Ano. Vlastně navazuje to na Descartesa, který se takhle ptal, o čem všem by se mohlo mýlit, a přišlo mu, že prostě nějaká množina věcí je takového charakteru, že jako ať už bych třeba snil, měl nějaký bizarní sen, tak jako minimálně je pravda, že v tom snu něco prožívám. To znamená, že když mám tady tu sklinku, tak může to být takový sen. Ano. A ta sklinka ve skutečnosti tady není, protože já ležím v posteli, že jo? Mm-hmm. Ale to, že mám jako prožitek té sklinky, tak to platí i ve snu. Ano. To znamená, tady když člověk jde k těm prožitkům, tak vlastně jde k tomu, co je nejvíc jistý. A na tom pak může jako budovat dál to poznání. Takže se jako nabízí, když to člověk hledá hodnoty, podívat se do těch prožitků, jestli tam nějaké hodnoty nejsou. A jako jedna kategorie prožitků jsou emoce, a když člověk studuje ty prožitky, tak se zdá, že ty emoce se liší od jiných prožitků právě tou kvalitou, že tam najednou je ta strast a slast, a je těžký neudělat ten závěr, že je tam ta hodnotovost jako v tom, když to člověk jako ví, o co jde, a pozoruje to a tak. To už chce jakoby je hodně sofistikovaný systém, který by to se snažil škrtnout, aby se to dalo škrtnout, ale je to fakt hodně obtížné to škrtnout. No. A hodnotovost teda myslíš pro lidi, aby to pochopili, že najednou tam to na tebe svítí z těch všech prožitků, řekneš, hele, o tohle jde, to není jen tak jako nějaký neutrální, prostě šedý mol, to je něco podstatného, významného, jo? Jo, dá se to tak říct, no. Jako v nějaký moment už se něco jako nedá jako líp definovat slovama. Když řekneme, když řeknu vidím červeň, a někdo se zeptá, co je to červeň? Ano. Tak jako je můžu jako já to ukázat, že jo? Mm-hmm. A teď já můžu nějak to studovat, tu červeň, jako například, když Husserl jako říkal, že jo, že ta barva je vždycky spojená s tím, s tou rozlohou. Ano. A jak stejně tak můžu studovat bolest, třeba. No, myslím, že na bolesti je to nejvíc viditelný, protože bohužel bolest je jako pro nás dostupnější a výraznější než nějaký příklad, nějaké pozitivní emoce. Bolest se dokážeme na požádání vyvolat, na rozdíl od nějaké příjemné emoce. Když teďka přijde ta scénka s tou sekerou, má přijít už teda ten asistent? Tak my jsme vždycky měli tu metodu, že jo, bez té sekery. Ano. Jenom to štípání do kůže. No. Ano. A takže to si ještě teda byl na poli racionality. Ale potom přišly další nějaké změny, ne? Jo.
Já jsem právě více začal promýšlet ty věci, které souvisí s teorií rozhodování, s tím Pascalem. Právě jak jsem říkal, že byla škoda, že jsem na to tehdy zapomněl. Ano. Ale jako, protože jsem to teďka na poli toho hedonismu. Mm-hmm. To znamená, že jsem se ptal, dobře, tak systematicky. To množství štěstí může ovlivnit jednak tím, jak vysokou kvalitu toho života budu mít. To znamená, kolik vlastně třeba za ten den jako nazbírám, že, těch pozitivních blažíků, když použiju ten tvůj pojem. Ano. A pokud mám teda ty blažíky pozitivní, tak tu totální sumu ovlivním i tím, jak dlouho ten život bude trvat. Mm-hmm. A kolik těch dnů tam budu mít třeba. Že? Ano. A to mě vlastně zavedlo k tomu jakoby víc si promýšlet nějaké myšlenky, které spadají do kategorie transhumanismus. Ano. A to možnost, že by třeba v budoucnu mohly být lidský životy dramaticky prodlouženy. Ano. Dosáhli bychom nějakého technologického stavu, který by nám umožnil jako úspěšně bojovat se smrtí. Mm-hmm. A teďka to sice zvlášť tehdy vypadalo jako něco relativně méně pravděpodobného. Mm-hmm. Jenže problém je v tom, že je to sice méně pravděpodobný, ale když už se to podaří, tak to slibuje hodně velkou hodnotu. Jako mnoho násobně větší, než by člověk byl schopen nazbírat v tom běžném životě. A proč mnohonásobně větší? Protože zaprvé, když už by ta jako smrt byla, ta běžná smrt byla nějak překonána, tak to množství let, který by člověk mohl hypoteticky žít možná, by mohlo být hodně dlouhý. Takže jednak by to mohlo jako výrazně překonat ten běžný život či délky. A pak hlavně i co týče kvality. Protože když už by šlo transhumanisticky vyřešit tohle, co má délku lidského života, ano, tak by šlo vyřešit i redukci utrpení, ano, a nějakou neuromanipulací a pak výrazné zvýšení kvality toho prožívání. A jako zvlášť, že jsem tohleto spojil s tím, že už tehdy jsem měl ten názor, že my vlastně stěží se přeupneme přes tu hranici, kdy pozitivní prožitky převažují těma negativníma, tak už teďka jsme hodně blízko nule. Mm-hmm. Takže ta potenciální hodnota té transhumanistické existence ještě tím víc převažuje nad tím, co je teď. Mě zajímavé, že vlastně, když jsi měl tyhle úvahy, to bylo už na vysoké škole, ne? Jo, jo. Třeba rok 2006, 5, jsi nastoupil 4, jsi byl rok pode mnou. Hm? Jo, tak to bylo tak co, teď 2006, no. Tak vem si, to je vlastně, to není ani 20 let a tehdy nám ten transhumanismus přišel jako z sci-fi. Teď už nám to přijde jinak, protože vlastně tvoje teze je, nebo ne teze, ale prostě minule jsi tady říkal, že do 10 let vlastně přijde ta umělá inteligence. Jo, ale takhle, já to neříkám jako, že to tak bude určitě. Jasný. Je to můj tip, jo? Já vím, jasně. No, ale jakoby nejenom tvůj, že jo, to jakoby víc lidí říká. To znamená to není 20 let, jo, prostě 26. Před, já nevím, 18 lety nám to přišlo jako sci-fi a za 18 let říkáme, že to bude do 10 let. Že opravdu ta exponenciála toho technického pokroku je to, co je skutečně to kruciální. Nakonec si pěkně jednou řekl, že ten klíčový pohled na dějiny je pohled technologického determinismu. Znamená, že vlastně úroveň civilizace, kultury nebo čehokoliv vždy je určena primárně rozvojem techniky dané civilizaci a od toho rozvoje techniky se rozvíjí i vývoj a rozvoj práva, filozofie, umění a tak dále. Že to je ta základna, řekněme, jak by řekl Karel Marx. A ta nadstavba vlastně je dost
Tak třeba víme, u těch dějin umění je to úplně evidentní, že dějiny umění kopírují dějiny techniky. Vždycky, když se vytvoří třeba fotoaparát, že jo, nebo kamera, kino, počítačové hry, tak vlastně to umění na základě toho se rozvíjí. Na základě těch technických prostředků. No, jo, no. Tady to myslím, že zrovna v těch věcech tunel Karl Marx dobře uspořádaný. Ano. Plus ale je třeba samozřejmě říct, co ten Karl Marx taky říká, že výrobní prostředky jsou jenom podmnožinou výrobních sil a do výrobních sil patří zejména jako lidská kreativita. Teď lidská, do budoucna možná nejenom lidská, ale i právě, no už i teď vlastně umělá inteligence dělá některé věci, že jo, za člověka, třeba obchodování na burze nebo nějaký konkrétní algoritmy, programy vytváří ona sama, mnohdy lépe. No a takže to změna teda ten transhumanismus a to ještě všechno bylo teda v racionalitě. Mm-hmm. A co bylo dál? No já jsem se přes ten transhumanismus jakoby znovu pak vrátil té Pascalovy sásce, že jo? Ano. Protože jakoby, když už člověk udělá tu úvahu, že je lepší ta sázka na ten spíš méně pravděpodobný prodloužený transhumanistický život, ano. Tak proč teda ještě neudělal ten krok k tomu potenciálnímu náboženskému životu, posmrtnému, který teda tehdy po té ztrátě víry jakoby jsem si zařadil někde jakoby, že pravděpodobnosti ještě níž, než jsou ty transhumanistické vize, ale zase jako mě bylo, jak jsem už teď tímhle směrem vydal, jako zřejmý, že pokud už by teda ty náboženství měly pravdu, mm-hmm. tak to množství hodnoty, o které se tam hraje, tak je zase jakoby o strašně moc větší, než u toho transhumanismu. Mm-hmm. Protože jako, tomu vlastně stačí už to, že ty náboženství hovoří často o nekonečné hodnotě, což něco, co tady zřejmě jako ve světě nelze vybudovat nějakými transhumanistickými prostředky. A taky proto, že když by existoval nějaký bůh, který by kontroloval tento svět a byl jeho stvořitelem, tak by jako logicky byl daleko mocnější a schopnější jako produkovat větší hodnoty než něco, co je zavřené uvnitř toho světa. Jako nějaká civilizace, že jo, která se tady používá nějaké technologie, ale že bude limitována a zavřena do toho světa. No takže mně bylo jasný, že to vlastně tohleto uvažování vede k těm sázkám, ano. Na ty méně pravděpodobný, ale za to extrémně velké hodnoty. A to je samozřejmě extrémní názor. Jo? Teď prostě popisuju to, k čemu jsem došel. A do dneška si myslím, že tohle ta úvaha je racionální. Byť to není tak, že bych končil tím, že to má být tak, jak říkal Pascal přesně. Myslím, že to pokračuje dál, tyhle ty úvahy. A vede to někam, kam to ten Pascal jakoby nedomýšlel a tak dále. No, tak já jsem to teda zkoušel domýšlet. A připadlo mi to hodně náročný a neúplně lákavý, protože to bylo jenom takové uvažování o něčem hodně spekulativním, to znamená o nějakých možnostech metafyzických, nějakých nekonečných hodnot a jak by mohly být produkovány a o nějaké malé šanci na to toho dosáhnout. A zároveň jsem si teda myslel, že ta racionalita tam vede. Mm-hmm. A zároveň už z těch důvodů mi to přišlo jako méně lákavé a trošku absurdní aj, že jo? Asi to je pochopitelný relativně. Ano. A tak jsem prostě jednoho krásného dne měl myšlenku, že se na to vykašlu. Na tu racionalitu. Mm-hmm. A myšlenka mi přišla
hezká. Úlevná. Velmi lákavá. Takže docela brzo po té, co jsem si to takhle explicitně řekl, tak jsem usoudil, že jo, tak já na to kašlu. Já na to kašlu. A totiž tam ještě mě pomohlo k tomu to, že já jsem měl dobrou alternativu. To bylo něco jako pravidlo dělej, co chceš. A on totiž měl elegantní, je takový filozoficko racionalistický, jako, když jako to nebylo racionální, to bylo jako vlastně racionalistické zdůvodnění. Mm-hmm. A to bylo to, že to je to, že člověk vlastně nemůže dělat něco, co nechce. Že vlastně člověk stejně dělá vždycky to, pro co interně, uvnitř se nahromáždilo nejvíce touhy, mm-hmm, a to, jaké přání zrovna převáží, ano, tak to se prostě potom děje. Ano. A já jsem to bral tak, že to moje usilování o racionalitu vlastně je s tímhle v souladu. Že já jsem tak usiloval o tu racionalitu prostě proto, že to bylo jako po vlastně jako globálním za to v mém životě to nejsilnější přání, to nejsilnější touha. Takže vlastně v tomhle smyslu ta racionalita byla podpořena tou touhou. Jako nepodpořena, ale ještě líp řečeno stála na té touze. A to je vlastně aplikace nějaké teze, kterou měl David Hume. Ten říkal, že vlastně to, co děláme, tak my jsme vždycky otrokem těch svých vášní. Ano. A nemůžeme jinak, než následovat ty své vášně. A rozum je pouze instrumentální, že potom vezme ten cíl, který je z té touhy a vymýšlí, jak to nejlíp naplnit. Takže jsi měl vlastně vášeň pro racionalitu. Ano, ano, ano. A jako tím, že jsem si vlastně vždycky myslel, že ta racionalita je podpořena tím chtěním nutně a je vlastně determinována tím chtěním, což si myslím, že není úplně nerozumný názor, byť je to trošku komplikovaný, a tak tam bylo něco elegantního na tom, jako přeskočit rovnou k tomu chtění. Jo? Prostě jako tu racionalitu teda uzávorkovat a říct, tak já půjdu rovnou k tomu základu a budu rovnou dělat to, co chci. No. Jenže zároveň si myslím, že to byla největší chyba, kterou jsem kdy udělal. Aha. A to z logiky věci. Protože jako pokud jo, si člověk o něčem racionálně myslí, že to je správný, uh-huh, tak je to jeho nejlepší tip na to, co je správný. Že? Tak je to jeho nejlepší tip na to, co je správný. A jako, když dělá něco jiného, tak, jako, tak nějak z logiky věci je to ta horší volba. A já jsem ale si to nezastřel, já jsem si to jako neracionalizoval, já jsem prostě otevřeně říkal v tu dobu, nebo když se mě někdo ptal, to se mě vlastně nikdo neptal, kromě tebe, tak jsem jako říkal, že já jako nedělám to, co si myslím, že je nejlepší. Protože dělat to, co si myslím, že je nejlepší, to je ta racionální cesta, ano, ale ta se mi zdálo vede někam do kytek, na zvláštní místa. Uh-huh. A takže prostě dělám dobrovolně něco jiného. Uh-huh. A proč? Protože to v spornosti? Jo, protože mě to prostě zrovna přišlo, jaký je to správný slovo. Příjemnější. To je asi nejlepší slovo. Příjemnější. No. Jsi tak trošku vypl. Povolil. A najednou to šlo, vidíš, předtím celou dobu si to musel mít racionální i potom. Tady jsi měl nějaký vlastně intermezzo mezi dobí, kdy si to mohlo dělat bez toho racionálního řádu a taky to šlo. No jo, že já jsem si musel vytvořit nějaký jináčí řád. Jako právě to nešlo bez řádu. Takový, říkám bez racionálního řádu, víš? Jo, promiň, jo, máš pravdu. Mm-hmm. Nebo respektive, on byl takový, jakoby, v nějakém slova smyslu,
ten řád pořád neracionální, mm-hmm. ale on je ten nejracionálnější možný. Ano. Takže v tomhle vlastně je racionální, jo? Tak ano. To znamená, třeba to, že jsem to měl podpořený tím názorem, že vždycky děláme se něco, co chceme, jo. Nejvíc, ano. Tak to byl ten hodně silně racionální prvek. To byl ten velký řád v tom. Mm-hmm. To je jakoby jasná teze, která jakoby může být podložím pro všechno ostatní. Mm-hmm. Takže já jsem začínal tohoto tezí a měl jsem takový rituál. Vždycky, když jsem potřeboval jako dosypat ten řád, tak jsem si udělal takovou nějakou introspekci, nějak jsem, často jsem jako fakt reálně zavřel oči a teď jsem se soustředil na to, co vlastně uvnitř zrovna převažuje za touhy a přání, což nebylo úplně vždycky přímočarý. Mm-hmm. Někdy to chvilku trvalo, než vlastně jsem si to uspořádal, co tam vlastně uvnitř je. Ano. Ale plnilo to svůj účel. Jako pravidelně to plnilo svůj účel, že když jsem tímhle prošel, tak jsem měl ten výsledek. To znamená, viděl jsem jasně, aha, teďka ta struktura mého prožívání je taková, že teď chci nejvíc tohle. A byl to nějaký jasný, konkrétní cíl. Mm-hmm. A byl řád. A měl jsem cíl a mohl jsem ho už jako jenom realizovat. Takže jsi dělal prostě to, co jsi chtěl. To bylo docela random, ne? Že jednou to, jindy to. Jo. Byl to relativně random. Jako některé věci se tam nikdy opakovaly, samozřejmě, ale jako střídali se. Tak ve smyslu, jako třeba, dál jsem chtěl dělat filozofii, mm-hmm. to jo. Rád jsem chodil v krajině třeba. Jo. Rád jsem třeba sledoval jako zprávy, jo. A právě teďka to už se stává víc banálním, jo. A já si myslím, že když jsem vlastně přešel od té snahy dělat tu racionalitu co nejvíc, tak se ten můj život jako víc zbanálnil. Jo, že prostě začal jsem dělat takové obvyklejší věci, no. A pak jsi měl někdy to přání druhých a ten program místa, nebo to jsi měl tady v té době, ne? Jak? Nebo jak jsi tam měl ještě to, že jsi chtěl potkat bezdomovce a když ti nabídne nekonečno nekonečný hodnot, tak budeš následovat jeho proti křesťanovi, který ti dá jenom nekonečnou hodnot. No, to byl spíš konec toho uvažování o té racionalitě. Ano. Protože vlastně to bylo to, jak jsem ještě uvažoval O tom nekonečnu. Ano, ano, ano. Tam, ten nekonečné hodnotě. Tam taková námitka proti Pascalovi, že když přijde nějaký vyděrač, který řekne, že poskytne ještě daleko větší hodnotu, než X, ano. Tak, že by ten Pascal měl souhlasit, že bude jakoby následovat jo, jeho. Ano. A jako vypořádávání se s touhle námitkou byla jedna důležitá část toho uvažování o těch nekonečných. Právě jsme šli na náměstí Svobody a ty jsi říkal, že jak potkáš bezdomovce, který ti řekne, že máš sledovat nějaký, třeba ho celý život následovat a že to získáš nekonečno, nekonečen, nekonečen, takže to uděláš. Že hledáš někoho, kdo ti nabídne tu největší hodnotu. Jsi mi tam říkal. Jo, no. Jakoby, no. Já jsem období, v kterým jsem si říkal, že tuhletu obtíž, námitku, je potřeba zkousnout tímhle způsobem. No. To je ve skutečnosti, že si myslím, že to je špatná odpověď, že když člověk potká někoho takového, tak jakoby zároveň může interně si vyteoretizovat nějakou možnost, mm-hmm. jak tu stejnou hodnotu, kterou nabízí on, můžu získat třeba nějak jinak a racionálněji. Ano. Takže vlastně podle mě je tam takový ten pomyslný závod, jako kdo nabídne vyšší hodnotu, jenže tenhle ten závod si člověk může dělat v hlavě. Ano. Vymýšlet prostě nějaký systémy, jak ještě vymyslet nějaký mechanismus, byť malo pravděpodobnej, ze kterého by mohla jako kápnout jako ještě vyšší hodnota, než slibuje tam ten systém.
A pak ještě vyšší hodnota, a ještě vyšší hodnota, a pak už se teda z toho stane nějaká série, to by byla nějaká série vlastně možností, když každá by měla být cestou k ještě vyšší hodnotě. A tam už potom, podle mě, od té vyšší hodnoty poměrně brzo se to začne opakovat. Jo, že jakoby pokud nějaký systém ti nabízí největší pravděpodobnost pro zisk obrovské hodnoty X, mm-hmm. tak aby získal hodnotu o něco vyšší, tak znovu to bude tenhle ten stejný systém, který nabízí tu největší pravděpodobnost, když člověk dosáhne. Já myslím, že jako, to je poměrně už hodně abstraktní věc, ale tahle ta věc se mi zdá docela relativně jako zřejmá, no, když tím třeba tomu uvažuje. Jakože ale... i křesťanství ti nabídne to, co ten bezděk. Jo, tak to je jedna možnost, jak se na to dívat. Jo, je to jedna možnost to jako konkretizovat tím křesťanstvím. Například jako křesťanství. Jo, jako příklad, no. Že když by bezdomovec řekl, já ti nabízím tisíc a většinou různých křesťanství, tak jako by tam jako může být uvaha dobře, ale jako stejně tak se dá říct, že jako možná křesťanství nabízí tisíc a většinou rozumíš, co říká ten bezdomovec, že jo, a nakonec to dopadne tím, že srovnáváš rozumnost jako by těch různých systému, které nabízí ty konečné hodnoty, no. Ano. To je... Ale jak jsi to myslel s těma sériema, že jakoby se ta série opakuje a že... Tak když... Když si vezmu takovou velkou hodnotu X a zeptám se, jaký systém mi poskytuje největší šanci na získat téhle hodnoty, doplním si to do tabulky. Jo? Pak si prostě dám o něco větší hodnotu a se zeptám, jaký systém poskytuje největší šanci na získat takovéhle hodnoty. A když to tabulku dělám pořád dál a jako zvyšuju tu hodnotu, tak je otázka, co budu mít tady v těch kolonkách těch systémů. Ano. A jako já tvrdím, že by tam od jisté vyšší hodnoty byl pořád jeden a ten ty systém, ať už by to byl kterýkoliv. Jako téměř každý systém nabízí i ty největší hodnoty. Každý z těchto systémů, jako je křesťanství, islám třeba. Jakoby, takhle bych to úplně řekl. A spíš bych to řekl tak, že když by někdo tvrdil, že třeba islám zrovna podle něho nabízí ty největší pravděpodobnosti těch největších hodnot a někdo by po něm chtěl, aby řekl jako jaký systém bude nabízet ještě větší hodnoty, no, než který ty říkáš, že nabízí islám, ano, tak podle mě by došlo k tomu, že on by řekl správně, jako na základě toho svého myšlení, OK, tak asi znovu islám, jo? Sice si myslím, že islám vlastně nabízí tuhle o trošku větší hodnotu reálu, ale jako nejspíš to bude právě on, který by mohla být hodnota ještě větší, pokud by byly k dispozici ještě větší hodnoty. No to totiž, tady ten, to už jsou fakt docela jakoby spekulativní věci, ale to se reálně řeší v té diskuzi o té Pascalově sázce. Jo? Ten fakt, že vlastně vždycky lze myslet větší hodnotu. Jo. A to vlastně se považuje někdy za protiargument proti Pascalovi a proti tomu způsobu uvažování. A podle mě ta odpověď prostě je ta, že když by si to člověk fakt jako reálně zkoušel,
Neměl to jenom jako akademickou námitku, ale reálně se zkoušel jakoby dávat různé velikosti hodnot a odpovídat si na to, které možnosti podle něho s největší pravděpodobností vedou k hodnotě X. Tak dojde prostě k tomu, že se nestane, že by si tam jakoby neustále doplňoval jiný a jiný systém, jak by to hodnotu zvyšoval. Že z toho islámu můžeme vždycky vykřesat ještě vyšší hodnotu, ještě vyšší ještě. Například islámu. Jo. Protože my vlastně o těchto systémech víme velký kulový, že jo? A nevíme, jestli jsou pravdivý, spíš ano. Myslím, že ne. Ano. Protože bychom věděli přesně, jak velkou hodnotu nabízí. Jo. Takže potom teda jsi měla tu demotivaci, nebo demotivaci. Bylo ti příjemnější, to je racionálna. A to je, říkáš, největší tvoje životní chyba, jo? Jo. Kolik jsi tím ztratil let? Tak kdybych to vzal jednoduše, tak třeba to nevím, kdy to mohlo být 6. A teď už to děláš racionálně? A teď se snažím. Ty jsi říkal, že vlastně jsi měl problém s motivací i potom. Vždycky jsi třeba sbíral motivaci, že třeba si mi říkal, Tondo, měl by se věnovat umělé inteligenci a teď se mi nechce k tomu číst, tak jsem přišel za tebou, že aspoň o tom budeme žvanit. A tím aspoň trochu, že párkrát padne to slovo, nebo jsem ti třeba musel slíbit, že když půjdeme do Mariánský údolí, že párkrát řekneme slovo umělá inteligence. Například. Aby aspoň to velmi volně souviselo s tím tvým programem. No ale ještě jsme teda neprobrali. Takže ty jsi měl teda pád z racionality a dělal si teda co? Dělal si už to místo si měl a přání druhých, nebo jsi tam ještě měl něco jiného? Tak to místo a přání druhých, to bylo relativně v podobné době, ale to přání druhých bylo významnější než ty místa. To bylo něco jako přesmyk trošku, že jak já vždycky mám rád jakoby zarámovat si to nějakým jedním principem. Ano. A jednou dobu to byl prostě princip, jak jsem jako dělej co chceš. Ano. To byla taková moje jakoby krátká, stručná jako fráze hlavní. Tak jsem si to jako překmitl v jednu dobu do toho přání druhých. To znamená jakoby od přání vlastních k přání druhým. Přání druhých. A proč? No a to zase jakoby je docela banální. A není to něco, na co bych byl extra hrdej, ale myslím, že jako první podnět byl v podstatě nějaká zamilovanost. Mm-hmm. Ale to byl první podnět, jo? Ale já jsem potom zjistil, že ten program je hodně uspokojující, jako nezávislé od nějaké zamilovanosti. Nezávisle na čem? Nezávisle od nějaké zamilovanosti. Ano. A že vlastně jednak je hodně uspokojující pro interakci s druhýma. Mm-hmm. A jednak jako řeší konflikty. Ano. A potom taky na něm bylo něco strašně úlevného, že vlastně to nejsem já, kdo bude všechny ty věci jakoby řešit a rozhodovat. A že to tak trošku chci přehrát na ostatní. To bylo vlastně dobrá doba, že jsem měl příručního Votavu do kapsy, že Votava dělal, co jsem chtěl. Filozofovali jsme o tom, o čem jsem chtěl, že jo? Chodili jsme, kam jsem chtěl, to bylo nejlepší. To byla dobrá doba. Jsi byl ten Jim z lahve, jak má být ta umělá inteligence, jestli má mít tu variantu, že jenom vyskočí jako džin na zavolanou a pak se zase vrátí. Aladin třeba. Jsi byl takovej Aladin, že jo? Jo. Taky na tom byla strašně hezký ta pestrost totiž. Protože on to teda úplně nefungovalo dokonale, jo, ten systém, protože lidi se často zdráhají jako reagovat nějak na tenhle nezvyklý program. Jakože vlastně se jich zeptám, co by ode mě chtěli a chci to dělat. Jo?
Buď rád, že se znekám rád, že jsem, ne, že jsem nebyl homosexuál, buď rád teď. Zpětně. Tak ano, by to samozřejmě, to by taky byla zimá situace, no, ale... To by byla pestrost. By to pestrost, no. Dobře. Jo, takže jo, pestrost, a ještě jsem měl v hlavě jednu výhodu, no. Odevzdanost, že jsi se odevzdal. A že jsi nemusel sbírat motivaci, protože jsi měl vlastně od druhých, že jo? Jo. Já jsem si prostě říkal taky jednu dobu, že mě ty vlastní přání vlastně dochází. Ty vlastní přání jsou nějaký slabý. Že je pro mě těžký identifikovat něco, co mě jakoby samotného nějak hodně bralo. Mm-hmm. A že druzí se tváří, že jako mají nějaký preference. Tak proč to teda nedělat podle nich, že jo? No. Což by byl konflikt, že třeba bych tam měl mě a pak třeba, já nevím, nějakýho Petra Pavla generála a chtěli bychom každý něco jiného. To měla hierarchii, ne? Jo, tam, no, ale stejně to bylo potenciální místo, kde ten konflikt mohl jako zůstat i s tímhle programem, no. Ano. A pak, když jsi měl to místo a spočívání u místa, tak jsi tam měl vždycky jenom Petrov nebo něco jiného? Tam byla řada věcí. Jaký? Třeba oblasti kolem zamilovaného Hájku v Řečkovic. To je vlastně nějaký jako nejbližší pěkný místo u lesa, zelený, který jako nejblíž mýho rodného místa. Ty jsi vlastně patriot z Řečkovic? Jo. Já teda bych nepověděl, že jsem patriot, jo. Já jako sice jsem jako zvláště v těch obdobích měl jako rád tyhle ty místa, ale já jinak nemám úplně velký pochopení pro nějaký lokalizmy. Já jsem vlastně duší kosmopolita. Jakože zrovna mám taky partikulární místo a dělat něco pro něho, a ať už je to Česká republika nebo prostě něco dalšího, tak to mě... To mám hodně asociovaný s tím, jsme patriota. Ano. Je mi to trošku jako i nepříjemný vlastně. Že jako ty náhodné hranice nějaké oblasti. Že až umřeš a budeš mít pamětní desku zdaleší vlastenec Jan Votava, tak to nebude úplně nejlepší. Ne, vlastenec není dobrý slovo. A ještě zamlovaný... Já vlastně, když byl nějaký ty dotazníky, tak jsem už jako uváděl z hrdostí tu evropskou národnost. Mm-hmm. No, to se mi velmi líbí. Ano. Samozřejmě, kdyby jsme byli zvyklí na to, že jsme Evropani a už by nikdo neřešil češtví, tak bych potom zase mohl už psat tu světovou národnost. No. Ale... Vesmírnou. Nebo ontologické pole. No a... Ještě zamilovaný Hájek, jaký jsi měl ještě místa? Nějaký třeba na Vysočině. Jaký? Různý. Třeba někdy to, kde byly nějaké tábořiště, nebo kde vedly nějaké hezké trasy. Třeba turistický. Nebo nějaký, který byl třeba spjatý s mýma předkama. A ty místa jsi pak vracel i ve svých myšlenkách, představách. Ty jsi to vizualizoval a tak, že? Jo, ale tak největší hodnotu bylo tam být. Bylo tam být. A jsi tam třeba na tom Petrově seděl jak pecka třeba celý den, jo? Ne, takhle až úplně ne. Prostě jsem tam jako zašel a velmi pomalu jsem se tam různě procházel. Mindfulness to byla taková. Jo, to jo. Měl jsi z toho blaho? Jo, já si myslím, že pro spokojenost tohleto je jeden z nejlepších způsobů prožívání. To určitě. A pak jsi teda šel od místa, od přání druhých dál. Už k té centrální praktické otázce, co mám dělat, nebo ještě ne? Jo, dá se říct, že tam, no. To vlastně už byla návrat k té racionalitě. Protože jako ono se tyhle ty programy, které nebyly tak úplně
nešli to úplně k tomu jádru, to má, nebyli tím nejlepším, co jsem si myslel, že můžu dělat. Tak se vlastně za okolností vždycky nějak vyčerpali v nějaké době. A podobně to bylo i tady s tím přání druhých. A nakonec jsem si teda řekl, že ten největší smysl nakonec jako bude dávat vrátit se k tomu, co je jako reálně nejsprávnější. Jako z logiky věci, správné řešení. Se to jako vyčerpalo, tak už je to jako... Jo, jasně. Jako bohu díky, tak já říkám bohu díky, že jo. Já takže, říkám bohužel. Říkáš bohužel. Jasně no, ale jo, jakoby to je, proto se musíte, nedá prostě argumentovat, že jo, když něco člověku vyjde, že to je lepší, a on dobrovolně dělá něco, co je horší, podle něho, protože je mu to příjemnější, nebo má to větší motivaci, tak co k tomu ještě říct dál, že jo? Tak jako nic jiného nejde k tomu říct, že jako z logických věcí to dělá hůř, když od té racionality ustoupí, a když se k ní se vrátí, tak udělá dobrou věc, no. Jako z logiky věci, no. Takže vlastně bohu díky, ty moje přání, naštěstí, iracionální, v posledku, i když jako pro mě byly relativně, vlastně ještě relativně šlechetně vypadající, tak nakonec mě teda pustili, že už neměli takovou lákavost. Ano. A pustili mě zpátky k tomu jako správnému. No. Jo. A to bylo postupný? Jo, tohle to bylo spíš postupný. Já jsem v té době vlastně jsem prvně jakoby si řekl OK, tak zkusím toto vracet, to tam zařadit jako jednu z těch věcí, které jako můžu dělat do takého mixu trošku. Mm-hmm. Když jako já nemám rád úplně mix. Já mám rád, když to má nějakou jako jednotu trošku v sobě. Ano, ano. To jsem právě byla dobrá ta věc přání druhých, že ona vlastně kombinovala tu jednotu s tou pestrostí. Mm-hmm. To byl jeden princip přání druhých, ale jakoby rozpadal se do jako nečekaných činností podle toho a situací zároveň, podle toho prostě jak ta moje interakce s dalšíma lidma vypadala. Jo? Podle jejich rozmaru. Někdy rozmaru a někdy něčeho dlouhodobějšího než rozmaru, jakoby to oboje. Prostě, no. Hele, a ty ještě, my jsme teda řešili, že jsi udělal tu parapsychologii jako doktorát a předtím jsi dělal dvě jiné práce, bakalářskou a magisterskou diplomovou práci. Jo. Jaký měly témata? Tak jedna byla na Reného Descartes. A co u něho? Jmenoval se to tuším René Descartes a základy poznání. A no, to taky mám občas pocit, že to byl trošku krok stranou, protože takhle, já jsem na tu vysokou školu přišel s tím programem Hedonismus. Ano. A ten byl zdůvodněný právě tím, že ty prožitky těch emocí jsou tím nejistějším, co ohledně hodnot máme. A to se zase opíralo o ten empirismus. A to je ta cesta k tomu Descartesovi, který se právě ptal, co jsou ty nejistější věci, na kterých máme postavit to poznání. Že to má zrovna Descartes moc těm smyslům a empirii nevěřil, že jo? On spíš věřil těm vrozeným ideím, to znamená nějakým racionálním strukturám, racionálním pojmům. Jo, jo, jo. A byl proti Lockeovi, který byl empirik, že? Jo, ale jakoby on položil to jádro té úvahy. Jo. No. Jasně. Takže vlastně z něho vyrostl i empirismus, i ty jiný směry, no. Tak aby to popsal. A já jsem podle něj udělal chybu teda, když tady je to trošku diskutabilní, jo, ale že... Tvůj životní příběh je plný chyb. Ano, ano. A takhle se můžeme učit od něj. Podle mě, v jednu dobu jsem si myslel, že to všechno probíhalo naprosto dokonale, tak to právě byla známka toho, že jisté hlouposti. no, tady to teda není tak jasný s tou chybou, ale
Já jsem teoreticky jako, možná jako měl ten hedonismus spíše realizovat. To znamená více jako promýšlet ty pravidla. Ano. Třeba jít více jako směrem k té pozitivní psychologii a k té introspekci a k mapování těch dostupných dobrých rad, jak jako být šťastnější. Ano. Já jsem místo toho šel jakoby cestou to zdůvodňovat. Jakoby zdůvodňovat, jako bych měl v sobě, jako nevím proč přesně, ten evangelizační jako dědictví, nebo co? Misionář. Jako bych, jako, jo. Jakoby ukazovat ostatním, že teda tohleta je, tohleta správná cesta. Mm-hmm. Přitom jako z hlediska toho hedonismu to není podstatný. Není podstatný, že jo, jestli s tím ostatní souhlasí. Jako logičtější by bylo, kdybych to dělal proto, abych se v tom jako ujistil, jestli to dělám správně. No to jo, jo. Jenže já se bavám, že takhle jsem to postavený neměl tehdy. Takže proto vlastně to téma nakonec nějak uspokojovalo nějaké moje potřeby, nebo moje sklony, spíš leperčino, tendence jít k jakému jádru a ke zdůvodnění a něco prokazovat, čemu jsem měl sklon, místo abych následoval tu logiku toho hedonismu. Že byl jsi svědek Jehovův hedonismu. Tvoje práce měla být strážná věž? Tak jako mířila k tomu, jo. Ona by samozřejmě nebyla, že jo. Protože já v té práci ani o mém místě nedostal ke zdůvodnění hedonismu, jo. Já vlastně, jak jsem měl tu tendenci jít jakoby k základům, ano. Tak to by mohl být první díl, jo. Ano. To by mohl být první díl. Se 40, ze 100 dílů, ty jo. A to jsi dělal vlastně u Marka Pichy taky už? Jsi dělal všechno u něj, nebo? Jo. Všechny tři? Jo. Jenže teda ono to ještě bylo tak, že já jsem jako prvně měl, a to byla věc, co jsme řešili zrovna spolu a i na těch diskuzích tehdy. Jo. Já jsem měl jakoby teda ten základ poznání, tady ty první bezprostřední prožitky. Mm. Jenže on mohl se zpochybňovat i to. To znamená, že bych třeba tendoval k tomu mít jakoby první krok tu metodickou skepsi. Jenže zase, jakoby, tam je furt ta věc, že se dá ptát na to, jako proč mi zrovna jako tu skepsi jako základ. Jako, když člověk chce hledat základ, tak to je hodně ošemetný. To jo. A já jsem tehdy vlastně z toho vykřesal názor, který mám doposud, a to je, že ten základ nejlepší bude něco, čemu jsem říkal předvědění, a to je jakoby celek všech věcí, s kterýma souhlasím, který si myslím aktuálně. Protože vlastně, když člověk chce dělat metodickou skepsi, aby se dostal k nějakým třeba prvním prožitkům, který bude považovat za základ, tak to zase dělá jenom proto, že už si myslí třeba to, že ta metodická skepse je k tomu dobrý postup, že ta metodická skepse ho nezavede někam na cestí, jak třeba někteří vytvrdili. A má tam spoustu dalších prostě předpokladů, který se podílí na tom, jak na to půjde, na to hledání těch základů. Ano. Čili vlastně je to vlastně jako uznání toho, že člověk není schopen stavět na té zelené louce, protože vždycky si do toho myšlení prostě přináší ty předpoklady, které už tam má, a i spoustu. Ale ono z toho naštěstí lze udělat základ. Jakoby to, že ten základ pevně není, tak z tohohle faktu lze udělat ten základ tím způsobem, se mi zdá. Že se jako v fosovkách smířím s tím a můžu explicitně začít pracovat s tím, že teda jako nemůžu nevycházet z toho, z té celé sady těch věcí, které považuji aktuálně za pravdivý a správný. Byť zároveň vím, že spousta z nich jsou blbosti, ano. Ale protože nemám jinou cestu, jak ty blbosti z toho tam vyndat, než prostě zase je srovnat s tím zbytkem toho, co si myslím, ano. A povyhazovat ty, kteří tam nepasují a tak. To znamená, já jsem vlastně
už tady dospěl k tomhle základu. Já vím, že jsem tehdy chtěl dělat jako práci na to, i tu bakalářskou. A bylo mi řečeno, že to je moc... moje vlastní myšlení. Ale spíš to bylo myšleno tak, že to není dobrá práce asi. Podle mě, kdyby to tehdy vysvětlil líp, co dělat, tak by se mi to třeba podařilo, jo. Ale evidentně Mark Michal dělal tedy jako názor, že bych chtěl dělat něco, odrazit se od něčeho tradičního, abych neudělal takovou spatlaninu ze svých myšlenek. Tak jsem dělal na to Descartes, protože to bylo jako nejbližší tomu tématu základu poznání. Možná měl ten názor chybnej. On vycházel z průměrného studenta. U tebe by možná, nebo spíš určitě podle mě bylo lepší, kdyby jsi dělal rovnou svoje. Jo, tak mě se to taky myslím. A mě to potom povolilo dělat právě tu magisterskou. Že pak tak si to vlastně dělal potom. Jo. Takže to byla ta druhá, no. Ale jasně, tam bylo... Já jsem tam vlastně udělal to... čeho možná on se bál. Ale zároveň si myslím, že to bylo v pohodě. On se bál toho, že tam bude málo takových těch tradičních věcí, o kterých se opřu. A já jsem tam skutečně měl dost málo citací. A já jsem se snažil jakoby hledat věci, jakoby s těma to souvisí ve filozofii. Znamená, to pojem předvědění jsem bral z Gadamera. Z Gadamera. Forfrsten. Předporozumění. Který měl právě jako nějaký pojem jako hermeneutický kruh. Ano. Který právě pracoval s tím, že vlastně vždycky, když chceme něco interpretovat, tak už tam vlastně dáváme ty svoje vlastní předsudky do toho. A že je to věc, které se nemusíme vyhýbat, protože jako nevyhnutelně to tam vždycky budeme mít a jak se vlastně pracovat. Takže jako tuhle tu myšlenku tam vlastně uměl. Co Quinova síť? Jo, to byla taky jedna z věcí, kterou jsem citoval v té práci. Má takovou knížku ještě s dalším autorem, Web of Belief. Jo. Že vlastně, když už člověk řekne, že to předvědění je ten základ, tak se může jako ptát, co to je, že jo? A je to opravdu nějaký systém, nějaká síť poznatků, to znamená jako jednotlivých tvrzení, které jsou jako navzájem pospojované těma vztahama, zdůvodňování, vyplývání a tak. Má ten Robert Brandom, že jo, který navazuje na pozdního Wittgensteina. Jo, toho jsem tam tedy neměl, to jsem tak narazil. No. Měl jsem tam jakoby Popra, ten měl jako v nějakých knížkách nějaké takové odstavce, který mluvili jakoby o něčem takovým. Hans Albert, to Prášilovo trilema, takový, jestli znáš. Jo, já jsem vlastně, jako část té práce bylo, že vlastně něco jako vyvrácení alternativního tradičního způsobu, jak ty základy poznání udělat. Jasně. A to se jmenuje jakoby fundacionalismus. Ano. To znamená základ, to znamená názor, že najdeme nejistější poznatky a z nich potom postavíme, ano, na nich postavíme tu stavbu. Tu pyramidu. No. A tady to předvědění jako základ, tak to je alternativa k tomu, takže já jsem tam vlastně zpracoval ten fundacionalismus. Uvedl jsem tam nějaký jakoby základní problémy toho, kam patří i to trilema, jo? Jakože co s těma základníma poznatkama, jakože buď to jsou už nezdůvodněný, což je problém, protože to jako zavádí dogmatismem, že jo? Ano. Nebo jsou zdůvodněni něčím, ale pak nejsou základní, anebo by tam musel být taky ten nekonečný regres toho zdůvodňování, což zase vypadá, že by nebylo skutečně zdůvodnění, že jo? No, a vlastně ten logický kruh ještě, to je ta možnost, logického kruhu. Jo. A ten vlastně alternativa k tomu fundacionalismu se nazývá koherentismus, řekněme? A koherenční teorie pravdy? Jo, že vlastně nejde identifikovat tu základnu, ano, těch jistých poznatků, nebo aspoň nejistějších poznatků. A oddělit od derivátů, že jo? Ano. A je to spíš taková jako síť, ano, v kterých si ty věci jako zdůvodňují navzájem. Ano. Ale tam je důležitý, že ten pojem předvědění a to, jak jsem to já jako popsal, tak to není něco,
a co by vylučoval ten fundacionalismus. To klidně může být tak, já jsem to představoval tak, že jo. Předvědění je ta půda, jo, z které člověk vychází a může se rozhodnout na základě toho, jaký poznatky si vyhrá bez té hlavy, jestli se přikloní k tomu fundacionalismu, anebo k tomu koheretismu. Takže to má být ještě hlubší základ. Jo, a vlastně mě, jako, čím hlubší, tím lepší, že jo, po té základy poznání. A zároveň po té základy poznání je dobrý, že je to triviální, vlastně. Takže jedna z námitek proti tomu, co jsem tam napsal, bylo, že to je triviální, že to je triviálně pravdivý. Takže vlastně za ně byla přednost. Mm-hmm. Protože jako my od těch základů potřebujeme, aby jsme mohli v klidu od nich začít. Jasný. A nebýt znervozňování tím, že to děláme špatně. Mm-hmm. Takže čím jako to bude triviálnější, tak tím líp. No, ale zároveň jako v reálu to nebyla jako hlavní námitka určité práce, třeba, že to je triviální. Jo? Myslím, že tam byly ještě jako jiný. A taky, že to je hodně jako random, ne? Že jako je to daný hodně, třeba jaký vliv zrovna ty měl v dětství, nebo ano, jaký ano, kultuře ano. Si, že to je hodně nahodilý. Ano, jakože problém s tím, že součástí toho předvědění jsou ty chybné poznatky. A to je vlastně něco, co jsem říkal, jakoby ta fundacionalistická základna, ona poskytuje nějaké věci mm-hmm. a jedna z nich, co poskytuje, je ta jistota pravdivosti. A tuhle věc, to předvědění, to není schopno poskytnout. Čili ono jakoby nějaké věci plní, nějaké naše potřeby plní a nějaké ne. Takže třeba nám může poskytnout to východisko, mm-hmm. myslím toho metodického, mm-hmm. že jako můžeme říct, ano, od tam můžu vyjít. Ano. Ale ne proto, že bych věděl, že to je ten košík plný nesmírných jebelek, to znamená, to je to, co nejde pochybnit, ale spíš proto, že nedokážu od tam nevyjít. A když jako nemám jinou možnost, než vyjít odsud, ani to je super nejsem dělat, mm-hmm. tak můžu s klidným svědomím explicitně říct, aha, dobře, nemůžu to udělat jinak, než vyjít odsud, takže odsud explicitně vycházím a aspoň vím, odsud vycházím a můžu s tím jako pracovat, metodicky. Jo, u tebe je vždycky ten robotismus pragmatický, že vlastně ti jde o to opravdu jasná instrukce, která tě rozpohybuje. Že to předvědění sice je to provizorní fundament, ale jasný a vlastně nutný ve smyslu, že nelze jinak, takže ti to jasně odpíchne. Podobně, když jsi měl předtím tu tezi, možná i zároveň jsi měl se v tom iracionálnu, jsi měl tu tezi, dělej, co chceš, tak to je zase jasný odpichovač, jo. To je totiž ta stará metoda, jako v hlubším slova smyslu. No, vlastně. To je vlastně metoda, začínejme od toho, od čeho začát musíme. Ano. A to je vlastně, nevím, myslím, že třeba jako Kant taky v podstatě má ve své filozofii něco podobného, že jakoby my máme nějaký a priorní formy poznání a musíme s nima pracovat, takže s nima pracujeme a postavíme na tom ten systém, ne proto, že by oni nám říkali, jaký svět je, mm-hmm. ale protože my nedokážeme to dělat bez nich, že jo? Ano. Takže to není tak, že by to bylo totálně něco naprosto nemyslitelného. Ze filozofii a novýho to celé bylo ještě větší. Čím víc člověk řekne, že je něco nový ve filozofii, tak to samozřejmě zní jako až příliš odvážně, že jo? Takže... Ale se díky tomu technologickému pokroku pak nějaké nové věci můžou být. Třeba ten Bostrom, když mluví o superinteligenci, tak je to nový, protože to předtím nebylo, že jo? Ty technologické věci. Jo. Ale vlastně, když mluvíš o tom Kantovi, tak to trochu je podobný, že když má ty a priori formy, ať už názoru rozvažování rozumu, tak jsou to taky nějaké vlastně, nějaké naše předvědění, řekněme, nebo nějaké pozadí. Přesně tak, přesně tak. Epistemické pozadí, přesně že jo? Základní struktury formy, od kterých musíme nutně začít. V tom si byl vlastně i Kantian, tak trochu. Jo. Akorát, že Kant o těch a priorních formách říká, že jsou jakoby všeobecní pro všechny lidi. Jasně. Což jakoby je poznatek, který je krajně jako pochybnej. Nebo samozřejmě v něčem jakoby se nabízí, jo? Ale rozhodně není super jistý a v jakém slova smyslu zase není jasné, jako, do jaké mi to platí a tak. Takže to jako je zbytečné, aby se tohle dávalo do základu poznání, pokud je nějaký jako co nejistější východisko, že jo? Takže když se tohle to ubere, mm-hmm.
tak se jako přiblížil víc k tomu začínat jakoby s tím, co je uvnitř, v té hlavě, ve mně, to je stejný jako Kant, ale nemusí to být stejný u mě jako u ostatních, takže začíná individuálně u svého vlastně předvědění, že jo? Ano. Abych se zase zastal Kanta, tak podle evoluční biologie a psychologie máme vlastně opravdu vrozené struktury, třeba struktury lidové fyziky, nebo lidové matematiky, nebo lidové psychologie. Že uvažujeme všichni stejně bez ohledu na rasu nebo dobu. Jo, jo, jakoby nespochybňoval bych to úplně jako závěr nějakých zkoumání, vědeckých třeba. Jasně. Ale jakože spíš, že to není vhodný jako východisko. Tedy, aby jsme se mohli odrážet jako od základu pro další prostě. A co není, vhodný jako východisko, co? No, to, že to předvědění třeba by bylo nějak zhodný s tím, jak to mají ostatní lidi. Ano. Protože to je vlastně, to není něco z toho, to není něco, z čeho bychom nevyhnutelně museli vycházet, ten ano. Poznatek. A když vlastně ten Gadamer říká, že klíčem k pochopení filozofických děl, říká to Gadamer asi jo, je vlastně, že se ptáme, nebo že hledáme otázku, na kterou to dílo má být odpovědí. A když přijdeme, že ten filozof tam tu otázku často nemá, tu jádrovou, kvůli který vlastně to dílo napsal, kvůli který, jo, tak tam ta otázka u tebe by byla, že jo, odkud teda máme začít v tom poznávání, že jo. Co je ten základ toho poznání, řekneš prostě to předvědění, to všichni takhle musíme mít, tak tam začněme. Jo, jo, jako u velké části toho, co jsem dělal, a tak to platí a u téhle práce to platí, řekl bych naprosto. No a pak si teda udělal teda ten krok stranou do té parapsychologie, to je trošku random, ne? Jo, je to dost random, no. to je prostě, to je halus v tom, která souvisí s tím přání druhých, jo. Mm-hmm. To přání druhých jako produkuje jako random věci. A já jsem tehdy měl takový vztah s někým a my jsme bydleli od sebe daleko. Ano. A já jsem jako věděl, že nějací rozumní lidi si myslí, že reálně zažili to, že byli schopni jako druhým pomoct tak na dálku, jako třeba metodama typu Reiki, jo? To zní jako strašně, jo? Ale jako potkal jsem jako reálně lidi, o kterých jsem si myslel, že jsou rozumní. Ano. A kteří jako by fakt říkali, že jako to mají jako osobně nějak jasný. Ověřený, že jim to fungovalo. Jo. A teďka vlastně moje přání, jako dělat něco pro druhého člověka, kterého jsem měl rád, který byl daleko ode mě, se spojilo s takovou intelektuální zvídavostí, která mě už další dobu dráždila, ohledně těch paranormálních jevů, jestli teda je to pravda, že možná jako lze třeba působit na dálku a tak dále. Tak se tohleto spojilo a já jsem to začal zkoumat, no. A jsem to chtěl jako nějak osobně jako zažít ty věci ideálně. Zažil jsi? Ne. Jako, se mnou jsi to zažil? Ano, byly to takové náznaky, jako měl jsem jakoby víc, měl jsem pár momentů, kterých jsem si říkal, možná to zavání pro psychologii. My jsme tam zkoušeli nějaké čísla, ne? A ono to docela vycházelo nad rámec běžné statistiky. Jo, to je pravda, no. Já jsem jako teďka to pochopil tak, že jako můj mozek si to přeložil, že jsem měl nějaký zážitek, který byl jako jasný, no. No, a docela tam už byl takovej nalomený. Jsme to dělali spolu v tom baně. Jo, no, jo. Jo. To jsou vlastně ty jako experimenty, že jestli když se náhodně generují čísla ano. A člověk se snaží
by to nebylo náhodně, tak jestli je nějaká šance, že ovlivní tu strukturu. Mm-hmm. A to má výhodu tu, že lze jako někdo přichází tady.